Začali jsme. Obrácený gard Leandro Silvy, levá zadní, což je taky důležitý moment. V prvé 30 sekundovke čítačka, oťukávačka bez nejaké akcie. A hneď, ako si Ondro spomenul, obratený gard, hneď tam tá zadná nabitá round kick dopadol na Bričekové telo, ale vyzerá, že zatiaľ je v pohode. Je to také ťukanie prednej ruky oboch borcov, kedy si merajú tú vzdialenosť. To je také oko. Muskape si hledal místo pro tenhle tvrdý round kick. Přiznal Bričkovi tu dlouhou zadní na spodek. Bričkový rozdíl je jasně ve prospěch Roberta. Ale v tom zápase cítiť taký vzájomný rešpekt do oboch superov, že sa nepúšťa do nejakej väčšej akcie bez hlavo. Pozor, tá levá byla hodne nebezpečná. Ček sa už pokusil ten tretí round kick Silvu chytiť, ale sa mu to noha vykozla a stále pokračujeme v takom veľmi opatrnom režime. Nepříjemná pravá od Brička. Ale Buscape ji ustál jako nic. Polovina prvního kola. Low kick. Znovu dobrý round kick od Leandra. To je holová noha, je zajímavé, že rozhodčí mu pustili štupničky na obě nohy. Zatím trefuje hodně dobře. Teď krásně zblokoval Bričekovi všechny jeho údery. No a hala roztleskává oba muže. Ten zápas je dle mého atraktivní, ale je tady samozřejmě dnes mnoho prvorodiček, takže jakmile se neděje něco hned v prvním kole, tak to možná nováčkům v aréně přijde zvláštní, ale jinak tohle rozhodně tempo má. No, to si pomenoval úplně přesně. Zatiaľ Bríček se viac spoléhá na ruky, má dlhšie rozpetie a Silva skôr na ten zadný round kick. Znovu Bríček, tvrdá zadní, ale Silva má hodně rychlou tu levou ruku a dokáže ji vždy přitlačit na kryt, na hlavu a vůbec nereaguje na ty Bričkové údery. Oba dva jsou poměrně blízko od sebe. Pokus o nástup do takedownu, krásný sidestep se zveráčkem od Brička. Myslím, že na té, co se týče té technické stránky a té připravenosti, tak zatím sledujeme špičku dnešního turné. Tvrdý low kick. Evidentně se mají oba dobře naštudované. A Buska to tam šánu levou. Dlouhá zadní na spodek. Ale je to úplně šachová partia. A velmi zkušeně a takticky vyčkávají na chybu supera. Bylo to prvé kolo. No, nechcel bych být bodový rozhodca, teda povím ti. No, tohle bylo
Hodně zajímavé první kolo pro diváka, ale hodně těžké pro rozhodčího. Buscape si tam sednul na zem. Naprosto vyrovnané. Dnes jsme už viděli jednoho bodového, který rozhodl remízou. Leandro tady má svou ženu, kterou pak chce zjít taky na výlet po Praze. Zůstává tady trošičku déle. Dobře, dobrá ruta. Kontroluj, cały čas skoč. On čemu vidět, jak ustavě na tom plynu nohy. Klíček zůstává stát, zatímco Leandro je celý zase na zemi a teď se projdeme po tom zajímavém, co se stalo v prvním kole. Jsme byli hlavně ty roundky, které kopal Silva a Bríček si potom už na ně začal dávat pozor. Dvakrát mu tam tu nohu aj chytil a opačně se dá povedať, že Bríček zase používal viac ruky a Leandro si už na to dával tiež pozor na jeho zadné háky, takže uvidíme, či prídu do druhého kola. Oba jsou v té kapse, jsou vlastně v minimální vzdálenosti, kde každý úder rozhodně může dosáhnout. Buscape věří tomu round kicku a je to jeden z nejvýraznějších úderů, které jsme zatím viděli v tom zápase. Robert zkouší protaženou zase na spodek, oba dva se snaží sebrat kyslík do dalšího průběhu boje tomu druhému. Robert dobře, low kick z přední nohy, trošičku bojuje s tím vráceným gardem a Buscape po několikáté zkouší tenhle spinning back kick vlastně na stehno, pod stehno, na koleno. Zatím se každý snaží využít tu svoju prednost. Bríček dlhšie ruky a Silva tie round kicky, keďže Bríček je vyšší, má tam viac toho priestoru na ten round kick, že mu tam padne a myslím, že jeden alebo dva už tam aj poriadne pleskli, ale zatiaľ Bríček ustal. No a vidíme, či niekto niečím prekvapí toho svojho supera. Zatiaľ je to stále o tom istom. Bríček by moc rád ten zápas ukončil a vyzval Kozmu boj o titul. 16 by se mu hodila. Kozma na ní bude obhajovat a je to blízko Bielsko-Biele, ale zatím nenachází na Silvu ten správný recept. Zkouší dávat tvrdé údery, jedničky, ale myslím, že by potřeboval protáhnout ty kombinace a dát 3-4 údery. V těch jedničkách s takhle zkušeným bojovníkem těžko může překvapit. Ani tenhle high kick za sebou neměl dostatečně rychle další úder. Round kick znovu. A je to právě Silva, který nabalil tomu round kicku aj úder, který tě zasial Bríčeka. A znovu a už to bříško pěkně růžový. A víte, jak se Bríček krčí, už nechce dostat další round kick přes celé břicho. Buscape trefuje, jde po takedownu, spojil si ruce, tady půjdeme na zem. Nebo ne, krásně z toho Robert utekl. Ale pozor, Buscape má ze 13 ukončení 10 submisí. Moc dobře ví, jak se na zem dostat a jak se tam také chovat. Tak Bríček se postavil velmi rychlo. Výbornou takedown defense ukázal v zápase s Kertešem, no ale uvidíme, jak si povede proti Buscapemu, který se pokusil podkopnout Bríčekovu nohu, ale zatiaľ odoláva. Silva sa snažil vysť na Bríčeka, už tam mal jeden hák, ale ten druhý už nestihol a opäť sme v postoji. A bude na Bríčekovi, aby začal byť aktivnejší, lebo zatiaľ toto kolo, čo sa týka nejakej presnosti úderov. A znovu ten round kick. 90 vteřin pred koncem tých round kicků bylo dosť, 5-6. Přišel úder, na který jsme čekali, ale zajímavé, že Buscape tolik netlačí, protože Bríček vypadal otřesený, tvrdý round kick znovu.
Andro je zkušený, počkal si na svoji další šanci, naznačuje takedown a teď trošku školí brička, ale tento zvládá 60 vteřin, je hodně dlouhý, nepříjemný hajky. Prvá zadní na 6 minula pro Roberta, ale ten je v problémech. Předtím se mal dostat od toho pletiva, protože na omezené možnosti nějakých uhybov, ale vyzerá, že nějaký úder ho zasiahol, je taký zpomalený, otrasený. No byla tam ta levá plus, pak další dva tvrdé údery na spodek, krátká přední, ještě jedna, to jsou tvrdé údery, další na spodek, další levá. Bryček je v obrovských problémech, potřebuje si něco udělat, koleno, které trefilo. A teď je Bryček jak terč, do kterého puska petrefuje, jak na střelnici. Tohle je šílené, 25 vteřin. Robert odolává tlaku, Buscape se nevystřílel úplně na sílu, ale spíš na rychlost, další loket. Bryček je úplně mimo, ale ještě zkusí přežít následujících 12 vteřin. Takhle Andro ukazuje svoji velikost. Petr Balej tohle asi nechá, 3 vteřiny. A jsme na konci druhého kola. Tak Robert Bryček pro tuhle chvíli přežil svou smrt. Ale čo mňa absolútne prekvapilo a čo ukazuje vyspelosť sílu, on sa absolútne nezbláznil, išiel si úplne jasne, vedel, že Bryček je nahulený, išiel na absolútnu efektivitu a presnosť tých úderov a toto kolo si absolútne pripísal na svoju stranu. Ja som vôbec zvedavý, v akom stave sa Bryček dokáže vrátiť do toho tretieho kola. No, kamaráde. Vůbec bych se nedivil, kdyby se do něj nevrátil, protože tohle byla více než nebo minutová nálož. A Buscape to trefoval, jak kdyby to byl ten největší prostor a nejjednodušší možné údery. Trefil snad 100% v těch posledních 30 vteřinách. Tak hovoríš a hlavně tu se můžeme bavit, teraz budeme mít zpomalené zábery toho, co jsi vzpomínal. Bryček išel na absolutného autopilota. Dělal, co mohl, ale tohle koleno trefilo. Další a další údery. Podívejte, jak opravdu téměř všechno dokázal trefit. Dámy a pánové, sledujeme fantastický zápas. Pozbuďte oba borce do třetího kola. Tady loket, úplně čistý. Tak Robert, co teď? Jaký survival mode dokáže přepnout, zapnout a vypnout svého soupeře? To je jiná cesta k vítězství, asi není. Každopádně ukázal nám sebe poriadného držáka. Naskočený hajky go pletivo. V rámci možností to Bryček dobře ubránil, tenhle takedown. A Buscape z toho nevytěžil víc než vlastně guard, což není za stolik. Na to, jak hrozně to pro Bryčka vypadalo. A diváci teď Polákovi přeci jenom zkouší dodat svým potleskem trošku té energie. Ale stávat se frajerovi, který ukončil 10 soupeřů submisí, bude těžko. Zase čo urobila tá nálož s Bryčekovým psychickým stavom, pretože naozaj ten záver toho druhého kola bol na jednu bránku a vyzerá, že v tom pokračujeme aj v treťom kole. Silva absolútne skúsene si kontroluje pozíciu, do ničoho sa na silu netlačí. Na všetko si dá čas, zachytí si pozíciu, dá pár úderov, zasa zastabilizuje Bryčeka, vie, že má nabodované, vie, že zápas je jednoznačne v jeho prospech a nezvie sa zatiaľ do nejakej bezhlavej submisie alebo nejakého bezhlavého ukončenia pred časovým limitom. A víc Roberta otevřel na levém oku, ale to určite není to nejdůležitější. Bryček se pořád dokáže smysluplně bránit, ale už neútočit. A to je to, co prostě potřebuje za každou cenu. Dobrá prava. Slušné údery ze spodu, ale ze vzhodu přichází odpověď.
A druhou si vzal Bryček Ozem. V polovici třetího kola a zatiaľ pokračuje dominancia sílu v tomto zápase a Bryček robí všetko preto, aby aspoň prežil tento zápas. Od roku 2013 Robert Bryček neprohrál. Dnes mu chybí 120 vteřin k tomu, aby tuhle tu bilanci prodloužil. Ale jestli z těch zad nedokáže vyskočit zpátky na nohy, tak najde po 6 letech téměř prvního přemožitele. No to by musel z těch zad vyskočit a ještě dokázat je ukončit Brazilca, kterého ještě nikdy nikdo neukončil. Čiže ta cesta k tomu vítězstvu je velmi, velmi, velmi klukatá. Ten úkol je mnohonásobný a strašně těžký. Další loket, který tam Buska Pe protlačil. Skoro tam nacpal nohu a málem šel po submisi, tak to by byla senzace úplná. Nejsou to jenom údery, je to i ta váha Buska Peho, který na té zemi fantasticky si vede. Pozor, tvrdé údery Brčka, nepříjemné kladívka. Takže ze spodu někoho vypnout je velmi vzácné a málo kdy něco takového člověk vidí. Já myslím, že Leandro Silva ví přesně, co chce robiť v tomto zápase. Ví, že mu nič neuteče, neponáhla sa do žiadnej submisie, do nějakého zbytočného grand and poundu, který by ho mohl nějakým způsobem ohrozit. Kontroluje Bryčeka. Stále je aktivní, zasahuje ho údermi, ví, že má napodované, ví, že dominuje v tom zápase a je momentálně oddělí 15 sekund od vítězstva v tomto zápase. Tam minuta na konci druhého kola rozhodla. Bryček dnes po dlouhé době prohraje. A Leandro Silva ukázal to, co jsme tvrdili, že si tady nepřijíždí jen vydělat, že nepřijíždí jen tak odbouchat zápas, ale že tady přijíždí udělat prohlášení a to se mu podařilo. Dámy a pánové, bodoví viděli tento zápas takto. Judges score 29-25, 30-27, 29-27, to znamená 29-25, 30-27 a 29-27. Vše ve prospěch vítěze. The winner is coming from the blue corner, Leandro Buska Pe Silva.